Tohle hřích se v takový vaně nevykoupat. Pro chuť. Proč pořád se tam taháš to zvíře? Co to je kortačka? Dospělý chlap se přece nerozvede jenom kvůli tomu, že manželka má velký nos. To se ani trochu nestydíš. Ne. Můžete brb. Vy si to vážně pamatujete? Pamatuju, Simona. A tykej mi, prosím tě. Po tom, co jsme spolu prožili. No za stolik jsme toho spolu neprožili. Párkrát si mě jenom vyhodil za dveřek, ale na nějaký velký zážitky, kromě suplu v tělocviku, si nevzpomínám. Žákyně 8B jsou připraveny k hodině tělesné výchovy v počtu 17. 4 se omlouvají. Proč se omlouvají? Jsi nějaký odvážný. Vy jste řidič, že? Já nejsem žádný řidič. Jsem boyfriend. Kubo, chceš jít s Tereskou zaplavat? Ne, mě se líbí těba to. Tak jo, tak se obleč a půjdeme. Je teror, co? Máte úplně úžasný nos. Nádhera. To je celá situace. No, to je život. Choj, co to je? Punč. Pojď se mě jde na pero. No tak, nejvyšší čas začít. Hezký večer všem, bez výjimky. Darle, co myslíš? Mám tam jít? Hele, já bych to nedoporučoval.